bojovat o zlatý medaile a nakonec se nám to po dvou těsných se tak nepovedlo. Ale myslím si, že jsme bojovali do posledního balonu a jsem pyšná na celý tým, jak jsme to zvládli, tu celou cestu sem. Katko, jak jste si užili dnešní finále tady ve Francii? Tak po náročném cestování si myslím, že nakonec jsme si to užili a bylo to něco, pro co jsme pracovali těch 5-6 dnů a když odjíždíme se stříbrem, tak odjíždíme s hlavou nahoru. Jak tobě konkrétně se nahrávalo tady v takovém vedru? Tak čekala jsem ty balony mokřejší trošku, ale ne, myslím si, že všichni jsme se cítili, jak kdyby jsme byli na pláži a ne v hale, takže určitě to pro nikoho nebylo úplně komfortní. Užila jsem si ho moc, škoda toho konce, že ještě ten třetí set jsme nezabojovali až do konce koncovky. Ale Francouzi ukázali, že doma hrajou silný volejbal a my jsme vlastně asi tahali v každém tom setu za kratší konec, ale ukázali jsme i naši sílu, že se vždycky v tom setu umíme vrátit a bojovat v těch koncovkách. Takže bylo to fajn a medaile vezeme domů, takže doufám, že i ta stříbrná nám sluší. Vzpomínali jste třeba na to před zápasem, jaký bylo vlastně to poslední finále vítězné? Jo, tak na to jsou hezký vzpomínky, takže vždycky máme v hlavě to, že to chceme zopakovat, protože po tom vítězství je to vždycky nejlepší. Ale zase teď už to máme zkompletovaný. Máme vlastně první, druhý, třetí i to čtvrtý místo z Evropské ligy, takže možná i takováhle sada se bude doma vnímat.